Pojistky demokracie je další hodinovka, která má konečně úvodní klip. Tak, schválně si pojede zvuk. To je klip, který jsme dělali jako součást fundraisingové kampaně Oživení, ale je perfektně použitelný vlastně na cokoliv. Před půl rokem jsem si ho demokraticky zvolila, teď se seknu a vůbec nejde podle programu. Jo, tak já mu projedu. To tebe ho dáme. No to paní kdo. Je to celý promazané. Bude ti několika násobní střetí zájmu. No a kontakty mám, je bezpečně napojený, to je... A výbory? Ty odsávají, ale úplně mimo. No ale proti tomu všemu měl být nastavený. Tyhle ty teď, paní, to si musíte sama lídat a kontrolovat, jo? A co s tím? Pojištění, to máte? Tak. To byla evokace, co? První, jako jsou, na to navazují otázky, koho měly symbolizovat ty postavy v tom videu. Takže nespokojená občanka, politik zaseklej a něco, jako ten správce toho servisu, je, jako symbolizuje ty pojistky, to znamená občanskou společnost, média a tak dále, represivní orgány třeba a tak. A studenti mají teda pochopit chování a co se jako tím chtělo říct. A hlavně, co se chtělo říct tím, máte to pojištěný. Jak se teda jako dá pojistit ta demokracie, k čemuž vede celá ta hodina. Takže v první evokaci je tady tohle. V té druhé části je brainstorming, pro který máte podklad, to zase nevidíte, pro který máte podklad vedle. Brainstorming, jaký jsou ty pojistky demokracie a co chceme, aby zaznělo, je... Musím udělat dvojhmat. Tady v informačním listu pro učitele. Takže to, co asi jako si dokážete představit, je k tomu nějaké krátké jako povídání. Demokracie, že je vláda na čas, to znamená důležitost volebního systému, aby byl důvěryhodnej, nějak ohraničený, férovej. A dá se studentama probírat to, jo, co to jsou férové volby. K tomu je samostatná hodina teda. Co to je, jak je, proč je důležitá jako délka volebního období. Na tom rád ukazuju rozdíl mezi Českem, Maďarskem, Slovenskem a Polskem. Nenacházím tabuli, ale... Když nakreslím takovou časovou linku a ukážu jim, že máme čtyřleté volební období poslanecké sněmovny u nás a pod tím mám druhou linku a tam po dvou letech se obměňuje Senát. Takže máme dvě volební komory, dva systémy, které jedou a různě v čase na sebe reagují. V Polsku mají taky dvoukomorový parlament, jenomže ty komory mají stejně dlouhé volební období a volí se ve stejný čas. Což na první pohled jako si řeknete, no a co? Ale jinými slovy, jakákoliv vlna, která aktuálně tou společností otřese, typu migrační vlna, válka, inflace, já nevím, ovlivní obě ty komory najednou.
Takže když vyhraje Právo a spravedlnost s protimigrační politikou, tak je pravděpodobný, že se promítne do obou komor a najednou vám ty checks and balances jako jsou vychýlený na jednu stranu na celkem dlouhou dobu. Obzvlášť, když Právo a spravedlnost potom jako vyhodí všechny třeba ty pojistky demokracie a začne ovlivňovat média a podobně. Na Slovensku mají jednokomorový parlament, to znamená, potom mají už jenom prezidentku a ústavní soud. Když nemají ústavní soud úplně funkční, tak je to horší. A v Maďarsku, tam je to úplně nejkomplikovanější, tam mají jednokomorový parlament, který se volí jako složitě jak maďarština. A když vyhraje Orbán, tak si potom jako dosadí vlastně svůj ústavní soud a téměř si dosadí svoji prezidentku. Takže zase jedna vlna v té společnosti dokáže změnit, jako vychýlit ten směr té země celkem jako dramaticky. A když máte ten český dvoukomorový, kde se ty volební systémy liší, tak si můžete říct, aha, tak ale my jsme tady neměli, nebo tak, taky jsme tady měli někoho, kdo měl velkou ekonomickou mediální moc, tak jako Orbán nebo Kaczyński. Ale nikdy se mu nepodařilo dobít jako obě komory. To je proto, že vždycky byla jedna vlna a maximálně se obměnila třetina Senátu. A on ještě k tomu nikdy, ano, nedokázalo získat jako dostatek senátorů, protože tam se volí jinak. Tam se už nevolí ten Babiš nebo ten XY, ale tam se volí v daném kraji daná osobnost. Takže ten volební systém tím časovým hlediskem a změnou volebního systému je sice jako dlouhý, kostrbatý a podobně, ale mohl nás asi zachránit před kurzem Maďarska a Polska. Přitom taková blbost. Tak, to je jedna pojistka. Druhá, nezávislé soudnictví, fungující instituce. Tam jsem vždycky chtěl po nich, jako proč je to důležitý? Proč je důležitý, aby na ty zákony někdo dohlížel? Když stačí přece, když je jako přijmu a potom je vynucuju, tak to jako musí stačit. A snažil jsem se jim evokovat to, že demokracie je vláda většiny za stálého dodržování práv menšin. A říct jim, byť si můžete myslet, že jste jako v součástí většinové společnosti, tak vždycky v každý moment vašeho života jste i součástí nějaké menšiny. Aktuálně jste studenti, to znamená, že jste mladí a ti politici na vás celkem prdějí, protože vás je jako málo. Nebo budete zrsci nebo modrooký, nebo budete chtít jít někam do zahraničí, už to vás jako, z vás bude dělat menšinu, když se budete chtít vrátit. Budete chtít, nevím, budete handicapovaní a podobně. A vždycky budete součást nějaké menšiny, proti které se může ta většina celkem jednoduše spiknout a ty soudy vás zachrání. Nebo doma proti rodičům jste taky v menšině. Proto nezávislé soudy. Transparentnost veřejných institucí to nějak jako taky řekli, ale už nepochopili ten přístup občanů k informacím. Tam bylo trochu jako potřeba z mé strany je ponouknout. Je hezký, že máme ty instituce a podobně, ale když je to černá skříňka, do které nevidíte, tak vůbec netušíte z veřejnosti, jako co se děje. A začne vás to zajímat v momentě, kdy vám za barákem budou stavět supermarket a vy se to dozvíte ex post. A řeknete si, sakra, se mě ale mohli zeptat. To je ta transparentnost, jo. Nemusíte ji využívat každý den, ale jakmile se stane takový jako průšvih, tak už je často pozdě. Takže to jsou vlastně protikladný termíny. Ta transparentnost veřejných institucí je jako a priorní a přístup k občanům k informacím na základě té 106 jako ex post. To znamená, už se něco stalo. Správně by měla být nějaká symbioza mezi nima, že ty obce, ty úřady a podobně dávají dopředu dostatečně jako kvalitní, relevantní informace, abyste se mohli rozhodovat. No a občanská společnost a nezávislá média, to je
To teda neřekl někdo z těch studentů tehdy, ale na tom se dá vysvětlit sdružovací právo, právo shromažďovací, to znamená zakládat si politickou stranu je sdružovací, shromažďovací je udělat demonstraci na Letné, svoboda projevu a podobně, to jsou ty projevy občanské společnosti a nezávislá média jako hlídací psi, tam je jednoduchá linka k veřejnoprávním médiím a proč je tak důležitý je mít. A vždycky pochvalte Českou televizi, Český rozhlas, protože i v evropském kontextu jsou celkem na výši. No a po tomhle, což probíhá jako brainstorming, a to jsou jenom hinty, který by učitel jako měl napsat na tabuli a dostat se k ním, následuje ta poslední část, kde doporučuji je rozhodit do skupinek. Každá skupinka dostane jeden citát, to je na tom dalším pracovním listu, to jenom rozstříháte. A ty citáty jsou následující. Demokracie je nejhorší způsob vlády s výjimkou všech ostatních, které jsme vyzkoušeli. Nějaké jednoduché povídání o tom, proč to řekl, v jakém to bylo kontextu. A oni se v té skupince mají zaměřit právě na to, jako proč je to důležitý pro demokracii, v jakém kontextu, proč to kdo řekl, proč vlastně to přetrvalo tolik let. A pak si o tom mezi sebou každá ta skupinka to vyjadřuje těm ostatním v nějaké jednoduché prezentaci. Nakonec vám budou vládnout ti nejneschopnější z vás, to je trestem za neochotu podílet se na politice. To je jednoduchý, tam se dá navázat na vyprázdněnost politických stran a malé počty jejich členů. To je tak, když budu dělat, že se mě to netýká. To je takový ten vtip, jak jedou dva ve vlaku do koncentračního tábora a jeden se ptá, nevíš, kam jedeme, a druhý, ne, já se o politiku nezajímám. Tak to je ten, to je ono. Vlády by se měly soustředit spíše na snižování utrpení, než na to, aby se pokoušely vykonat co nejvyšší možné dobro. Tak s tímhle budou mít asi trochu problém, ale měl jsem za to, že nezmínit jako Karla Popra a jeho tu publikaci nejznámější Open Society by byl hřích. Takže jsem jim to říkal, jakože Popr tou knížkou navazuje na Platona a říká, ty jsi z Platona kladl tu otázku úplně naopak, než jsi měl klást. Ty jsi skladl otázku, jaký je nejlepší způsob vlády, a Platon došel k aristokracii a ten Popr říká, ty jsi to měl otočit, spíš jaký je nejméně hrozný způsob vlády, protože každý způsob vlády povede časem k tomu, že se utrhne ze řetězu a něco jako se pokazí. Takže jinými slovy, když se potom jde k volbám a vy si vybíráte z těch kandidátů, tak hledat vašeho idola a ideálního kandidáta, který splňuje všechny vaše atributy, souzní se všemi názory, je ten ideál, který vlastně by říkal Platon, a Popr říká, to je pěkná blbost, vy se na to máte dívat, který kandidát naplňuje toho nejvíc, ale nejméně mě štve. A potom budete daleko méně zklamaní. Takový to, já nemám koho volit, ukaž mi jednoho, kterýho bych měl volit. Jo? To je typická debata s prarodiči. A nejlepší argument proti demokracii je 5-minutový rozhovor s průměrným voličem. Musím říct, že citátů, které jsou mylně přisuzovány Churchillovi, jako teda celá spousta, jeden z nich je, nevěřím statistice, kterou jsem si sám nesfalšoval. Tak to neřekl Churchill, a kdo si myslíte, že mu to vložil do úst? Zeman ne, těsně vedle, ale Josef Goebbels. Teda má na to studie nějaký německý historik, který šel potom a zjistil, že v těch propagandistických listech, kde očerňoval Goebbels Churchilla dokola, tak to patrně má ten kořen. Tak, tímhle se chce říct, jakože že ty debaty o tom, že
přece hloupí lidi nemůžou jako volit radši a každý by měl složit napřed aspoň nějakou zkoušku z volebního systému, než půjde k volbám. To tady vždycky bylo. Nejdřív, když se nevědělo, jestli rozšířit volební právo na ženy, tak ten argument hlavní byl, proč bychom to rozšiřovali na ženy, když stejně budou volit jako muži. Takže to by bylo jenom krát dva, tak proč bychom to dělali. Nebo rozšiřování volebního práva na nemajetné lidi a udělání univerzálního práva. To bylo to samé. Ty chudáci tomu nerozumí, my tomu rozumíme, tak co by se nám do toho jako montovali. Tak průměrný volič může být pro někoho velkým zklamáním, jaký vlastně rasistický a xenofobní názory má, ale on má volební právo. Všechna moc korumpuje absolutně, to je v našem protikorupčním sektoru jako zásadní citát. A tady to, jenom to slovo korumpuje, má vlastně český jako blbej překlad trošku. To korumpere nebo corrupt anglicky je něco zkazit, ohnout a nějak vychýlit. Neznamená to automaticky jako korumpovat ve smyslu uplácet a podobně. Ale tam si mají uvědomit, že prostě celé dějiny Evropy vlastně jsou postaveny na tomhle. Každý feudál se nějak zkazil a ulítl. No a můj oblíbený, když má člověk moc, musí být podezřelý sám sobě. Když máme přednášky na téma střet zájmu před úředníkama, tak používám tohle. A oni to nechcou moc chápat. Ale, no, takže citáty jsou celkem jednoduchý. Máte tam hint v podobě těch dvou, tří odstavců. A kdybyste chtěli vědět více, tak na ochranademokracie.cz, což je takový subprojekt rekonstrukce státu, které jsme členem, tak tenhle projekt vznikl za vlády Andreje Babiše, kdy jsme jako tušili, že bychom se mohli přihnout tomu urbanismu a nebo polskému vývoji, tak vzniklo tohle. A tady celkem hodně různých expertů vydává stanoviska, souhrnné zprávy o stavu české demokracie a podobně na různých tématech. Takže pro fajnšmekry to může být třeba návod pro studenty, kde dělat nějakou seminární práci a podobně.